Ahoj, vítám vás u 7. dílu z Minecraftu. Omlouvám se za delší pauzu, že jsem nenahrávala, ale je občas těžký se domluvit s bráchou, kdo kdy bude na počítači. Teď mě moc nechtěl pustit, takže jsem nemohla nahrávat. No, dneska bychom mohli dodělat sklad a pak udělat cestu nahoru, protože lítat furt přes ty veškeré chodby a furt se motat, tak děláme přímou cestu. Takže jdeme to vykopat. Glowstone mám, doufám, u sebe. Jo, tady. Akorát nevím, asi to utáhneme takhle celý a možná rozšíříme ještě o jednu dozadu. Jo. Ať to je dostatečně prostorný. To ještě bychom mohli přidat další truhly. Těch je ještě docela málo. Pak teda tu cestu nahoru. No. S diamantovým krompáčem to jde hnedka líp. Ještě pak dělat enchantovací místnost, to bychom mohli v příštím díle. Tak. Teď tady. Ještě jedno. A tady nemá, ne, jsou v truhle. Jo, je jich to pár. Tak, jo, pěkně vyskládat. Zase sbíráme. Tak. No a teď bychom to teda mohli vyskládat tím glowstonem. Uvidíme, jak to bude vypadat. No, takhle. No, a ještě takhle bych to natáhla po vrchu. Snad bude dost. Uvidíme. Když tak se ještě vrátíme do netru. Tak. Skákejte, kluci. Tak, no, krásně to dalo. Tak jo. Tohle odkopnout. No a to je skládat pod truhle bude vidět, takže tady bude první. A ještě by bylo možná zajímavé. A ne, to už by bylo pak přeplácený. Ještě s tou vypadá. Tak, no toho taky moc není. Takže, anebo opravdu udělat takhle jakoby místnost. A jak to vypadalo. A to by šlo. Tak uděláme. Tak, tady. Ale budeme hodit opravdu málo. Tak ještě tady. Kostka budu dát sem. Tak, tady. A raz, dva, tři, dva, po dvou, jeden, dva, ne, jo, tak. No. A tak tady bude prostě nechaná díra. To byl by nepočetno, ale co se dá dělat. Tak, tady to odkopnout. Ty stěny udělat to dozadu. Vždycky. Tak. Vyskládat. Jo, tady tohle. Hop, hop, hop. Tady a tady. No a poslední odkopeme tady to a... Ne, ještě jedno. Tak dáme ještě vypalovat stone. Ať ho máme zásobu, protože ho bude ještě potřeba dost, pak tady dozadu. A nebude uhlí, no tak to se pak budeme taky muset vydat, hledat. Všechno postupně dochází. No, vezmeme si z vrchních pecí
a přihodíme sem, tak. No. Tak jo. Ale vypadá to docela zajímavě. Jenom ještě by asi odkopat tady to. A tady se pak přihodí. Tak. Teďka vyprázdnit truhly. Tak, kosti. Teda truhly. No. Inventář. To jsem šípy. Tak. Železo. Jedno sem. Houbičku. Belík s vodou dáme sem. Knížku. No, tady. Sklo. Truhlu na písek ještě nemáme. To pak všechno se dodělá ještě postupně. Cobblestone. No. To začíná být zásoba. Tak. Je. Omlouvám se? Někdo volá. Tak, jsem zpět. Omlouvám se za vyrušení. Mamka volala. Tak, ještě koukám, dáme železo vypálit. No. Tady už vlastně uhlí nemáme, tak odebereme trošku tady. A tak. No, než budeme ničit diamant, tak se vezmu takhle, srovnat trošku. Pec. A to, tak. To vyházíme a budeme kopat. Jo. Tak sklo se zatím asi dáme sem. Jo. Tohle takhle. Tak. Poskládat. Pěkně. Už si musíme vyrobit ten meč. Tak. No. Co z toho bych udělala? Si na tuhle šířku. A ještě bloky. Tady budeme muset a pak už nebude potřeba. Na to uděláme schody, jak to vezmeme z cobblestone. Pak na to uděláme takovýhle schody, jako jsou všude, aby to vypadalo hezky. No. Sem. Točku dáme tady. Za to. Tak. A koukám. Doufám, že se nevykopeme někde pod vodou. Tak. No. Tady to odkopnout. Ještě tady to. Jo, štěrka, já jsem se lekla. Pozbírat. No. Tady budou už první schody, takže tohle přijde pryč všechno. Všude musí být štěrk, to se fakt hodí. Tak. Jo, ještě tady. Aby toho nebylo málo. Tak, no. Už jsem úplně dobrý, jak pak zadělat. Ale to až potom. Takže tady budou schody. No. Ježkovivočka. Ještě další a další. No. Tak. Zrovna tolika. Jo. Tak jo. Tady. Tady to bude. Víš? Ano, další štěrk. Jak jinak? No. Jo. Vlastně to budeme potřebovat stone, ať to není takový rozházení. A dáme zrovna vypalovat dalším. To bude hodně potřeba. No. Tak. Tady zadělat tohle. A tady to bude takhle. Tak. Tady to bude až opatro, víš, tady. Ne.
nepovedlo. Chtěla jsem to hodit rovnou, než to spadne všechno. Tak. Trefím se, netrefím asi. Ne. Takhle tam nedeš. Jo, to můžu dát tady. Už blbnu. No. Tohle pryč. Všechno. Další. Doufám, že už to bude všechno. Tak. No a takhle se budeme pokračovat. Zombík. Už to snad je všude osvětlený v blízkém okolí. No. Tak, jdem kopat. Snad nás nebude rušit rošťák jeden. No, je. Aspoň, že tady už je mínek. Tak vykopeme rovně. Tak. Tak. Jo. Tady to bude už. Tak. Tohle pryč. A to je někdo tady. Zastí asi. Teď ho nebudu hledat. Podstatná je cesta nahoru. No tak. Tak. Kopnu tohle. Aha, další řada. Už žádný štěrk. Tak. To je pěkný. Aspoň, že tak. No. Jo. To bychom měli. Ještě tady to. Ať to vypadá pěkně. Další schod. Tak. Vyházet. Tady to zadělat. Odkopat. No. Tohle bude asi na dlouho. Tak jo. No, když možná už to bude rychleji teďka. Ale rovnou jsme možná mohli osvětlovat. Ať to není tma. Aby nás ještě někdo nenavštívil ještě. Jo. To bychom možná torčky mohli dávat taky ze sklo, jako to bude na podlaze. Ať to není takový přeplácený. Tady vezmeme. 33, no, to bude málo, ale tak prozatím to bude stačit. Tak. A ještě teda pár schodů vyrobit. Tak. A ještě dáme vypalovat stůl. Tak, jo. No. Jeden, druhý, třetí, tak. Jo, to bude zajímavě vypadat snad. Potom, až se to všechno tam dodesignuje. No, to jsem nechtěla. Pak bychom mohli přidat nějaký třeba ornament doprostřed, ať to není takový opravdu jednotvárný všechno z tohohle stounu. Nebo co to je vlastně za blok? Ani nevím teďka. Tak. No. Kam je umístit? Asi takhle do téhle výšky možná. No, pojď sem. Tak ti tam nechám takhle. Sklo, anebo vejš. A možná o jednu vejš. Tak takhle. Tak, to bude lepší, jo. Takhle a tak. Na druhou stranu to sem přidáme stůl. Tak, v téhle úrovni. Jo.
Tak to zaděláme. Tak, ještě tady. No. A asi hnedka další po 2, po 3 možná to bude stačit. Tak. No. Tady. Tak. Schody. Je. Jsou otočený. A tohle je pěkná výchyta. Já stavím hudbu. Ať nás to neruší. Tak. Když přidali tu jakoby možnost otáčet ty schody, se mi hodně líbilo. Dá se s tím pak dělat dobrý design. Takže ještě pak využijeme třeba někde u stropu, nebo či se uvidí. Ne. Jo, je to dobře. Tak, tady vrch odkopat. Tak, hop. Doufám, že už nikde nebude žádný štěrk. Taky zdržuje jenom. No. Tak. Nebo že nad náma někde nebude láva. To by taky nemuselo. To by bylo snad ještě horší než ten štěrk. Jo, krumpáč. Tak. Výška 48, to bychom mohli být za chvíli nahoře. Že by ani nemusela být tak dlouhá cesta. Tak. Hlínu. Odkopnout. Ještě taky. A tady tam. No, tak. Trošku zaskáčem. A, uhořel netopír. Skoče hlína na nás. Doufám, že někde neudělám chybu. Pozbíráme cobblestone. Ať se to jen tak neválí. Tak, pokračujeme. Jo, další jeskyně. A my jsme tady hnedka. Tak jo. Ty zvuky od portálu jsou fakt strašný. Se mě vůbec nelíbí teda. Tak. Tady odkopat. No a možná zbytek dodělám za kamerou a za chvíli se tady vrátím, protože to bude zdlouhavý a nevím, jestli by vás to bavilo. Tak ještě tady tu řadu. Slime někde. Odkaď. Tady jich je. Tak pojď, kluku. No. A druhý. Ať si přijde, jako budem zatím uhlí. Řeš, lež. Tak. Pojď. No. Možná sem hodíme torčku, ať se to nespavnujou. Tak. Dokopeme zbytek uhlí. A budu pokračovat v kopání a za chvíli se teda vrátím. Tak jsem zpět. Už jak si můžete všimnout, tak už jsem nahoře. Zápasím teda tady s vodou, protože při mém štěstí jsme uprostřed řeky. Ale tak s tím si nějak poradíme. Takže už tady jsou takový ty poslední dodělávky, upravování, zbavování se vody. Tak. Pořád tu někde skáče slime, nevím kde. Už se to rozčiluje. Musíme to holt vydržet. Tak, tady to odkopnu ještě. No, a tady si pak uděláme takovou nějakou asi, pojď sem. Nějakou základnu. Ještě nevím, jak by mohla vypadat. Tak, tohle pryč, všechno. No.
protože abych nám sem pak nechodili zombíci jak na nějaké výstaviště a různý kostlivci a takový. To nepotřebujeme. Tak. No. Ještě tady to odkopáme. Uděláme to teda po to, co to půjde, a pak bychom mohli tak nechat tady prosklený, protože zase nechci dělat tak velkou budovu, stačí jako asi malá. Takže takhle nějak by to stačilo, možná do tyhle vešky a tak sklo, ať vidíme ven třeba. A nebo jak to bude vypadat, to se ještě uvidí. Tak, tady to chci zadělat konečně, no, jsem nechtěla spadnout tam zrovna. Hop. Tak. No, teď to můžeme dělat tady. Tak, hezky. Vidíme schod. Ať už se neteče, sem taky. No, tak, ale takhle jsem nechtěla. No, pojď. Tak jo, to zaházíme teda. Snad jsem se, teď si tak říkám, aby jsme to neudělali uší. Kolik to je tady bloků? Teď jsem nějakou přepážku, která to odpavil trošku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No teď tady je. No, tak. 1, 2, 3, 4, 5. No, samozřejmě, že to je uší. Ještě jeden schod přidat. Tak. No, sem. Takhle se mi to líbí. Tak. Takže s tímhle ještě pryč. Tak. Pojď. Neodplavím. Nemám ráda vodu. No. Takže. No, tak. Odkopu. Ježkový oček. No. No, tak jo. Je ještě lepší. Teď tam, no. Nejdřív to zaděláme, protože to je strašný. No, tak už. Nadechnout, ať se neutopíme. Bude ještě scházelo. To ještě dojde se. Nemáme stůl. Tak se ještě pro něj dojdem, ale nejdřív odkopnu tady ten vršek. Už mě rozčilo. Tady hodíme schod. Tak. Paráda. No. Hop. Jo. Tak jo, čekáme dolů, prostě. Já jsem nedala žádný vypálit. Já jsem taky trubka. No. Vůbec žádný tady není. Tak jo. Chvíli počkáme. Vypadá to zajímavě, docela. No. Tak. Jdeme písek. Aspoň pár kusků. Asi zatím teda vyházíme trošku inventář. Takže hlíny to je hodně. Možná to takhle ještě uděláme. Ať se to pak nemusí. Jo, vlastně písek máme tady. Štěrk. A takhle, takhle. Tohle. Sem flinta. Jo, tak uhlí máme. No, ale není ho stejně jak mnoho. Je, pojď sem. No. Tak jo. No. Tak si tady vezmeme. Mně se tu už nějaký vypálený stůl. Jo, to snad zatím bude stačit.
běžíme zpátky. Ještě pavouk, aha. Bude začínat zase, no noc, tak. To vezmeme tady 120. Tady tohle dělat, takhle. Odkud to protéká? Tady. Tak to zadělat, hop. Pojď ještě jeden kostičku. A tady. A už to bude snad všechno. Konečně. Tak. Schod. A schody jsou teda všechny. Tak já. No, ten štěrk ještě vzít. A jo. No. No, tak se mi to líbí, to je najednou lehčí práce, když nic neodplavuje. Tak, to je ještě možná tohle řadu. Tak. A tady to by se možná, anebo to udělat celý jako jednu velkou místnost, možná jo. Ještě tady. Já nemám, ale stone zase. A zase voda. Ach jo. Bum. Tak, nabereme a to už bude stačit. Ať už tady to přehradu můžeme oddělat. Tak. Hop. No, tak. A je to. No, konečně. Tak ještě tady, ať to teda nějakou podám. Je, tady to odkopnout, to se nepatří. Ten slime je fakt strašný. Takže kde je? Je vůbec... No. Tak. Ať to není hned ze schodu do vody. Tak. Teď tady uděláme tenhle hráz. Děláme osvětlení a tím bych asi dneska skončila. Tak. Pojď sem, nikam neskákej. No, tak je. Jo, je to dobře, takže 1, 2, 3. Tady. No. Je, no. Tak tohle ještě bude taky další věc. Aha, už vidím chybu. Tady to je posunutý. No, o jedno. Ne. Co jsem komu dělala? Ach jo. No. Ještě se všechno může zadělat. Paráda. No. Takže 1, 2, tady. Torčka bude tady. Sklo. 1, 2. Ne. No. Tak. 1, 2, 3. Hop. 1, 2. Tady. Paráda. Ne. Tak. Tak. Stone. Hop, hop, hop. A hop. A asi poslední 1, 2, 3. Tak. No. Jak jinak než voda. Vlastně tady nezadělávat. Ne. Ježišmar. No tak tohle ještě chybí. No. Rychle to dodělat a 1, 2. Tohle sem.
Ach jo. Ne, zase voda. Už nechci. No. Ne. Další. Běž. Nepotřebuji, abys mě to tady zničil. Tak. Ovečko. A hlídej tady pěkně. Ano? No. Sem. Sem. A sem. Taky sem. A zase jsme bez toho. Já se z toho picnu už. Tak, najíme. Nikdo okolo zatím není, tak to je dobrý. Kam? Jo, tamhle hnedka je vesnička. Tak, poslední 1, 2, 3, ale ještě prostou. No. To už je poslední snad cesta nahoru a dolů, nebo spíš dolů a nahoru. Tak doděláme poslední světlo a tím bych to ukončila. 1, 2, 3. Jo. Písek, jak jinak? Voda. Ani mi to nepřekvapuje. To teče dolů, všechno to odplaví. Všechny točky. Jo, no to bude nádhera. Tak. Jo, paráda, no. Zadělala jsem úplně něco jiného, než jsem potřebovala. No. Nech. Tak, hop. Hop. A hop. No. Tak jo. Teď to odkopneme. To tady vůbec není potřeba. Ovečka pěkně hlídá, to jsem ráda. Tak jo. Ještě dole osvětlit. Znova. Protože tady už taky to osvětlení musíme zadělat. To je strašný. Furt to něco odplavuje. Tak cesta nahoru je. Už se bude chutit líp, no. V příštím díle teda uděláme nějaký ten baráček okolo. Doděláme sklad. No. A pak se uvidí. Jsem ráda, že se kouknete na tohle video. Tak se mějte a ahoj.